Už příští týden se rozhodne o tom, kdo bude prezidentem České republiky. Jak pokračuje předvolební kampaň obou finalistů? Jaké pravomoci hlavě státu ve skutečnosti dává Česká ústava? Co všechno se v souvislosti s prezidentskými volbami šíří na sociálních sítích a v řetězových mailech? A co z toho je pravda a co z toho pravda není? O tom všem budeme mluvit v následujících 50 minutách našeho předvolebního speciálu. Přeju vám hezké odpoledne. Prezidentské volby 2023. Speciál radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. Našimi hosty budou ústavní právník, sociolog, odborníci na šíření dezinformací a přineseme také výsledky pátrání našich kolegů z projektu Ověřovna. Ale ze všeho nejdřív dostanou slovo naše reportérky, které celý týden detailně mapují předvolební kampaň obou finalistů, doprovázejí Andreje Babiše a Petra Pavla na cestách po republice a nahlížejí také do zákulisí a do práce jejich týmů. Začneme u Andreje Babiše. Jak strávil tento týden, to ví naše reportérka Jana Karasová. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Andrej Babiš zůstával v těch předchozích dnech docela často v sídle hnutí Ano na Pražském chodově. Už v pondělí tam měl dlouhou poradu se svým týmem. V úterý ráno chtěl zajít do kostela Pražského jezulátka na Malé straně. Jeho zprávci, bosí karmelitáni, ale kostel právě na tento čas zavřeli, nechtěli totiž, aby místo kdokoliv využíval v předvolební kampani. Babiš do kostela zašel později přes den a natočil tam video na sociální sítě. Ještě předtím si vystál asi hodinovou frontu na výstavu korunovačních klenutů na Pražském hradě. Kontakt kampaň. Mezi lidmi chtěl původně předseda hnutí Ano zahájit rozdáváním letáků na Pražské Masarykově nádraží. Nejdřív mluvil o středečním ránu, pak o čtvrtečním. Oba termíny ale zrušil. Před vlakové nádraží se nakonec vydal až dnes a ne v Praze, ale v Liberci. Přijel autem se spožděním a hned ho obklopili desítky příznivců. Před nádražím ale čekali i odpůrci a na místě byl i antikonfliktní tým. A ještě jednu událost, na které Andrej Babiš sliboval být, nakonec předseda ano vynechal a to hlasování o nedůvěře vládě. V noci ze středy na čtvrtek, které vyvolali právě poslanci. Ano. Včera večer ale Andrej Babiš už na plánovanou akci zamířil, debatoval s voliči v Benešově, dnes je tedy v Liberci. Co tam má ještě v plánu? Tak já jsem ho teď se snažila doprovázet k tramvaji, kterou by měl přejet do Jablonce nad Nisou. On je na náměstí v Liberci i tady ho čekal jak velká skupina odpůrců a taky velká skupina příznivců. Obklopili ho a je tu i policie, která dohlíží na pořádek. Už včera ho taky vítalo plné divadlo v Benešově, v sále mu tleskali desítky příznivců, ale před sálem taky byli jeho odpůrci, kteří na ní pískali a pokřikovali. Většinu svého víkendového programu drží Babiš v tajnosti, v pondělí bude v Brně, na odpoledne tam lidi zve na moravskou zabíjačku a v úterý večer bude zvolit debatovat v Hradci Králové. Říká pro tuto chvíli reporterka Jana Karasová, která sleduje kampaň Andreje Babiše. My jsme ve spojení také s další reportérkou Danielou Tolingerovou, která sleduje Petra Pavla. Tento týden zatím navštívil Petr Pavel dvě místa, Ústí nad Labem a Ostravu. Danielo, jak ho tam lidi přivítali? V obou městech totiž v prvním kole vyhrál Andrej Babiš. Dobré odpoledne, tak na obou místech bylo to přijetí až nečekaně dobré. Do ústí nad Labem Petr Pavel vyrazil hned v úterý, po tom, co oznámil, jak bude před druhým kolem volby spolupracovat s Danuší Nerudovou, která ve volbách neuspěla. Domluvili se na sdílení reklamních ploch, spolupráci na dobrovolnické úrovni a taky na osobní podpoře při výjezdech. Jinak v tom ústí nad Labem Pavel nejdřív poděkoval laborantkám ze zdravotního ústavu za to, jak zvládli epidemii koronaviru a pak se přesunul na tamní kostelní náměstí. To se hned celé zaplnilo Pavlovými fanoušky, kteří ho už vlastně nikam jinam nepustili. V tom velkém davu byly jen jednotky lidí, kteří se proti němu vymezovali. No a podobně jako v Ústí nad Labem vypadalo i včerejší setkání v Ostravě. Petr Pavel na těch výjezdech působí spontánně, ve svých projevech se často ohrazuje proti tvrzení, že Česko zavleče do války. Válku podle něj vyvolávají politici a nevojáci. No a oba kandidáti mají za sebou už taky první debaty. Jednu online na webu Deník .cz a osobně se kandidáti setkali v debatě Blesku. Duel na příští pátek po 13. hodině připravuje i radiožurnál a Český rozhlas Plus. Petr Pavel nám už svoji účast potvrdil, na vyjádření Andreje Babiše čekáme. To bude za týden, ale vraťme se do současnosti. V těchto chvílích by Petr Pavel měl být na cestě z Ostravy do Brna, což už je město, kde v prvním kole nad Andrejem Babišem zvítězil. S kým se tam odpoledne setká? Kromě příznivců by k Janáčkovu divadlu v Brně měli odpoledne přijít i někteří herci, třeba Vladimír Abolek Polívkovi nebo Ondřej Vetchý. Do Brna se jinak teď samozřejmě přesouvá i náš štáb. Jak to u Janáčkova divadla bude přesně vypadat, to můžete sledovat v online reportáži na našem serveru i rozhlas a přihlásíme se samozřejmě taky do vysílání. Slibuje naše reportérka Daniela Tolingerová. A my se vracíme do studia radiožurnálu Českého rozhlasu plus i regionálních stanic Českého rozhlasu, protože všechny tyto okruhy vysílají dnešní předvolební speciál. U nás ve studiu už teď mohu přivítat Bohumila Kartouse, mluvčího skupiny Čeští Elfové, která monitoruje a komentuje dezinformace šířící se na internetu a na sociálních sítích. Dobrý den. Dobrý den. A také Jana Tvrdoně, který v minulosti vedl projekt Demagog.cz, v současné době je redaktorem denníku N. Dobrý den i vám. Dobrý den. Ta kampaň před druhým kolem prezidentských voleb byla vyhrocená před deseti lety, byla vyhrocená i před pěti lety. Objevuje se oproti těm minulým kampaním tentokrát víc dezinformací a víc nepravdivých informací, pane Kartousi? To se dá kvantitativně těžko zhodnotit. My nemůžeme, nedokážeme říct na základě sběru našich dat, uh, zda ten, ten počet je větší nebo menší. Rozhodně se rozvinula dezinformační scéna ve srovnání před stavem před deseti lety. To je naprosto jisté, protože v roce 2013 byl uh, stav uh, českého digitálního prostoru uh, penetrace internetem ve společnosti na úplně jiné úrovni než v současnosti. Uh, také to odráží samozřejmě určitou. A určitý způsob etablování dezinformačních kanálů jako určitého něčeho, co je vlastně stále v tom digitálním prostoru a co vlastně kooperuje na značné míry i s říkne, politickým marketingem populistů, což se ukazuje i vlastně v té současné kampani. Takže to se srovnat nedá, my také Vlastně jsme aktivní něco přes čtyři roky, to znamená, jako aktivita českých elfů ve sběru nezasahuje tak hluboko až k volbám, posledním volbám prezidentským. My tohle zrovna nemůžeme, ale co můžeme konstatovat je, že oproti situaci před několika týdny a měsíci masivně, skutečně masivně narostly, narostly počet dezinformací, které v celku jednostranně útočí na jednoho z kandidátů na Petra Pavla. My za chvíli i s pomocí kolegů z projektu Českého rozhlasu Ověřovna budeme rozebírat některé konkrétní výroky nebo slogany, které se v té kampani objevují z obou stran. Ale přece jenom ještě obecně, pane Tvrdoni, dá se vždycky říci, že to je nepravdivá informace, že to je dezinformace? Není to často, řekněme, polopravdivá informace nebo otázka názoru nebo otázka interpretace? To asi záleží na, té konkrét, na tom konkrétním sdělení. určitě. Máte pravdu, že ne všechno, co tomu kandidátovi, nebo, nebo jako lidem může být libé, jako můžeme označit za lež nebo nějakou nepravdu. Často uh, ta vyjádření pracují, řekněme, s nějakou částečnou informací, kterou vytrhnete z kontextu a dáte tomu úplně úplně jiný jiný náboj. Což je ale vlastně možná ten největší problém, protože jako některé věci, které jsou jako jednoznačně živé, tak tak můžete označit a, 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 jsou jako snadno pochopitelné, ale pokud jako některé věci vytráváte z kontextu, dáváte jim jiné zabarvení, snažíte se je někam posouvat, tak to jsou věci, které jsou často subtilní, řekněme, ale jako umí v nějakém součtu udělat nějaký velmi negativní obrázek, který potom jako může být mnohem nebezpečnější. Dá se dohledat, do jaké míry to, co sledujeme na sociálních sítích, to, co sledujeme v řetězových mailech, je organizovaná kampaň a do jaké míry je to spontánní snaha jednotlivců, kteří prostě mají pocit, že o svém názoru, který nějaký je, chtějí přesvědčit své okolí a případně co nejvíc lidí, pane Kartousi? No, kdybychom dokázali dohledat ty zdroje, ze kterých dezinformace vycházejí, to znamená ty prvotní zdroje, ten úplný kořen, tak bychom vyřešili problém dezinformací. To je vlastně součást celého problému. Zůstává anonymní a to to je vlastně ta epochální změna, které došlo prostřednictvím digitálních nástrojů a komunikace. Takže toho drtivě většině schopni nejsme až na výjimky, ale ukazuje se tady určitá, určitá schémata. Jo, ta schémata jsou vlastně tím nepřímým důkazem toho, že se jedná o nějakou koordinovanou kampaň. Tak je důležité si povšimnout toho, jakým způsobem uh, vlastně ten, uh, ta koordinace probíhá uh, v souvislosti třeba právě s narůstajícím, uh, narůstajícím vrcholením té kampaně před druhým kolem. Když jsem tady mluvil o tom, že narůstá uh, počet uh, zachycených dezinformací, které útočí na jednoho kandidáta, tak je dobré si všimnout, uh, co ten druhý kandidát ve té své transparentní kampani zdůrazňuje, jaká témata se opírá. Tam je vlastně vysoká míra korespondence. To znamená, že uh, když bych to hodně zjednodušil, v dezinformacích je jeden z kandidátů, uh, Petr Pavel značován za hrozbu a ten druhý, Andrej Babiš, říká a já jsem to řešení. Chce dodat něco Jiří Trdoň? Jan Trdoň, omlouvám se. Uh, Nic -ni -ni se nestalo, já myslím, že asi úplně ne tady, ale jako z mého pohledu ta přímá volba k tomu svádí a obecně vlastně ten, ten volební systém, respektive ten způsob, kterým volíme prezidenta, k tomuhle bude svádět asi vždycky, uh, nebo bude k tomu určitě náchylnější, protože ta volba... My se k tomu určitě dostaneme k těm pravomocem. Prezidentští kandidáti si na billboardy nepověsí nějaké sdělení, koho jako dají do Rady České národní banky. To by jako nikoho nezajímalo. Takže ty volby jsou často o emocích, jsou osobní, je to volba personalizovaná, takže to svádí k tomu, že tady tyhle věci se do kampaní vnáší mnohem víc. Ale pokud je vidět, jak říká pan Kartou, že se to týká mnohem více jednoho kandidáta a ten druhý to využívá v té kampani, tak asi je tu něco špatně. Jednou z možností, jak ověřovat, co se šíří, nebo co z toho, co se šíří ve veřejném prostoru, co se šíří na sociálních sítích, co se šíří v řetězových mailech, zda je to pravda nebo není pravda, tak jednou z možností, jak to ověřit, je projekt Českého rozhlasu Ověřovna. Pokud si nejste jisti, můžete se obrátit právě na Český rozhlas, na naši Ověřovnu a naši kolegové si dají tu práci, aby dohledali, jestli to tedy pravda je nebo není. Tenhle projekt za první rok své existence prověřil desítky zpráv, uvedl je na pravou míru. Výsledky najdete i zpětně na našem spravodajském serveru irozlas.cz My jsme požádali kolegy z ověřovny, aby do dnešního předvolebního speciálu vybrali některé konkrétní věci, které se v souvislosti s kampaní před druhým kolem prezidentské volby šíří a nejsou pravdivé a přesné. Ve studiu už je z první z nich kolega Vojtěch Tomášek. Dobré odpoledne. Hezké odpoledne. Já začnu výrokem Petra Pavla. Andrej Babiš by podle něj měl být kandidátem pro ruského tábora. Tato slova sice od generála výslužbě zazněla, a to v osmé minutě středeční debaty Deníku, šlo ale jen o přirovnání k Babišově komentáři. Ten na adresu Pavla totiž řekl, že je provládním kandidátem. V jakém kontextu tedy slova o tom pro proruském táboru zazněla? Petr Pavel řekl doslova toto. Pokud já jsem provládním kandidátem, pak je pan Babiš hradním kandidátem, kandidátem pro ruského tábora v zemi. Konec citace. Pavel to později v debatě komentoval slovy, že nikdy explicitně neřekl, že by Andrej Babiš byl kandidátem pro ruského tábora. Pavel s Babišem se kromě debaty denníku pak potkali ještě na Blesk.cz a náš server i rozhlas při debatě ověřoval pravdivost výroků obou kandidátů. U Petra Pavla zjistil jeden nepravdivý výrok z úst Andreje Babiše, jich zaznělo celkem osm. Tolik zatím Vojtěch Tomášek, samozřejmě se s ním ještě v průběhu dnešního speciálu uslyšíme. To, o čem mluvil Vojtěch, to je vlastně něco, co z toho, co jsme slyšeli od Bohumila Kartouse, je výjimkou, kdy vlastně je je to výrok, který zazněl od Petra Pavla. Šíří se výrazně? sociálními sítěmi? Hmm, to nedokážu teď v tomhle okamžiku potvrdit, protože, jak jsem říkal, a jak na, i pravděpodobně ještě budeme komentovat tu situaci, tak ten mezi těmi prvním a druhým kolem se ta situace výrazně mění a ono to hodně koresponduje s tím, jak se mění vlastně odhad těch, těch jednotlivých týmů z hlediska vlastně jejich retoriky těch kandidátů. Jo? Takže je možné, že vlastně tohle se začne projevovat v nějakém v dezinformačním prostoru třeba, že Prostě s odstupem několika hodin nebo několika dní. A já bych chtěl jenom poukázat na to, že vlastně to je ten přesný příklad. Je to vytrženo z kontextu. Jestliže Petr Pavel mluvil o tom, že je to stejně absurdní pravděpodobně domnívat se, že on je vládním kandidátem, jako tvrdit, že Andrej Babiš je vyslovně proruským kandidátem. Nicméně my třeba v záchytech dezinformací jsme zaznamenali to, že skupina na Facebooku, poměrně vlivná s velkým dosahem, která se jmenuje, dříve jmenovala prezident. Zeman nebo Zeman znovu nahrad se přejmenovala na Andrej Babiš prezidentem a je to skupina, která je vedena ruským občanem žijícím v České republice. Takže ono to zase jako úplně bez jakoby určitého semínka pravdy není tady tohle tvrzení. A je to trend, jak jsem říkal, z toho, co víme o dezinformacích v současnosti, tak je to vysloveně jednostraná záležitost. Zachytáváme velmi velmi málo obsahu, které by byly vůči které by se týkaly Andreje Babiše, nebo byly vůči němu neutrální, a, nebo byly vůči němu negativní. Za to na, zachytáváme obrovské množství obsahů, které se negativně vymezují a diskreditují Petra Pavla. Když Bohumil Kartous říká, že ten poměr dezinformací je takto nevyvážený, Janet Tvrdoni je to... Čím to je? A možná ještě, když budeme navazovat, dá se dohledat, dá se spekulovat, jestli ty věci vycházejí třeba ze štábu kandidáta Andreje Babiše, nebo jestli přichází úplně od jinut? To se přiznám, že bych vložně spekuloval, do čeho se mi úplně nechce. Já nechci, abyste spekuloval, v tom případě pojďme od toho klidně. Dobře, tak tohle já nebudu komentovat. V té kampani v rámci, i v rámci předvolebních debat zaznívají od obou finalistů různé sliby a také různé výroky směrem k soupeři. Slyšíme o nebezpečí zavlečení země do války, slyšíme o zahraniční politice, slyšíme o tom, že kandidáti, pokud zvítězí, budou pomáhat nebo radit vládě. Umožňuje to ale prezidentovi Česká ústava. Právě to rozebereme v další části předvolebního speciálu Českého rozhlasu. Naším hostem už by teď měl být vedoucí katedry Ústavního práva právnické fakulty Univerzity Karlovy v Praze Marek Antoš. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Začnu tím, co asi zatím v té kampani rezonuje nejvíc. Může prezident republiky zavlést Českou republiku do války? Jaké má pravomoci ohledně vyhlášení válečného stavu, vyhlášení mobilizace nebo případného vyslání českých vojáků do zahraničí? Já myslím, že ta diskuze uh, dokumentuje jednu skutečnost a sice, že uh, my si na jedné straně od prezidenta příliš mnoho slibujeme a na druhé straně, což je druhá strana té mince, se ho tím pádem také můžeme hodně bát, ale ten vtip je v tom, že prezident republiky podle naší ústavy je figura, která sice reprezentuje stát, ale mnoho samostatných pravomocí nemá a tím pádem ani leco z toho, o čem se diskutuje, nemůže zařídit a tím pádem také, ale nemůže něco způsobit. Pokud jde o tu vojenskou část, tak je třeba říct, že válečný stav u nás nevyhlašuje prezident republiky, nevyhlašuje ho dokonce ani vláda, ale vyhlašují ho obě komory parlamentu. Je potřeba, aby se na tom shodla nadpoloviční většina všech poslanců a všech senátorů a pak je možné vyhlásit ten vojenský stav. Ano, válečný stav, promiňte. Ale i to neznamená, že by z České republiky. Třeba vyhlásila někomu válku. To je něco, co v mezinárodním právu už vlastně řadu let je v zásadě mimo diskuzi. Je to vyhrazeno pro situaci, kdy je Česká republika napadena. Pokud by došlo k vyhlášení válečného stavu, tak pak samozřejmě na to navazují nějaké další kroky, kdy tu hlavní roli má vláda. To se týká i mobilizace, protože podle braného zákona vláda může, pokud je vyhlášen válečný stav, navrhnout i vyhlášení mobilizace. To potom skutečně dělá prezident republiky, ale pouze na návrh a se souhlasem vlády. Čili ta jeho role v tom vlastně není aktivní, ale naopak je spíš pasivní v tom smyslu, že on je tam proto, aby tam byl ještě někdo další, kdo případně může v ten krok vlády a parlamentu zastavit. Jo? Čili neříkám, že nemá vůbec žádnou roli v tom, Celém komplexu, ale je to teda spíš role epizodní. Kdo podle ústavy určuje zahraniční politiku České republiky? A možná se zeptám konkrétně, pokud by prezident chtěl přijít třeba s nějakou zahraničně politickou iniciativou, třeba s tím, že vyjedná mír na Ukrajině, může to udělat, může ty kroky činit bez projednání a dohody s vládou? A... Prezident republiky podle ústavy zastupuje stát na venek, ale je to kompetence, kterou má podle článku 63. Ústava rozlišuje ty prezidentské kompetence, čili část upravuje v článku 62 a část v článku 63. A liší se tím, že kompetence podle článku 62 prezident republiky buď to vykonává samostatně, to je třeba jmenování členů bankovní rady České národní banky, anebo v součinnosti s nějakým jiným orgánem, kterým ale není vláda, to znamená třeba jmenuje soudce ústavního soudu se souhlasem Senátu. Ty kompetence, které jsou v článku 63, a to je právě i ta otázka reprezentace na venek, tak to jsou kompetence, kde platí, že k tomu, aby rozhodnutí vydané podle takové pravomoci nebylo platnosti, tak tomu musí být kontrasignace ze strany předsedy vlády nebo ze strany jim pověřeného členy, člena vlády. A tam samozřejmě už v minulosti se objevila určitá diskuze o tom, jestli skutečně se to vztahuje pouze na nějaké konkrétní rozhodnutí. To znamená, když jde třeba o sjednání mezinárodní smlouvy, tak tam není pochyby o tom, že se pod to musí podepsat oba, jak prezident, tak předseda vlády. A nebo jestli se to týká i takových měkčích projevů těchto kompetencí, To znamená, když třeba právě by prezident republiky přišel s nějakou zahraničně politickou iniciativou, tak jestli k tomu potřebuje mít uh, projednání a souhlas uh, vlády, anebo jestli může jednat takzvaně na, uh, na vlastní pěst. Je fakt, že tady nemáme nějaké jednoznačné slovo ze strany uh, ústavního soudu, protože uh, upřímně řečeno je obtížné takovou otázku k tomu ústavnímu soudu uh, dostat, ale pokud má mít to rozdělení uh, těch dvou článků v ústavě nějaký smysl, tak se mi zdá, že není možné to vykládat jinak, než že tyhle pravomoci prezident republiky vykonává v součinnosti s vládou, která ostatně také za to je odpovědná potom vůči poslanecké sněmovně. Andrej Babiš mluvil už před prvním kolem prezidentských voleb o tom, že by chtěl pomáhat vládě v jednáních v rámci Evropské unie, že má zkušenosti z doby, kdy byl premiér ze samitů šéfů států Evropské unie. Je někde jasně stanoveno, jestli Česko na těch samitech má reprezentovat premiér tak, jak je dosud praxí nebo prezident, nebo možná to upřesním, pokud bychom se dostali do situace, nebo bychom se dostali do situace, kdyby tam chtěl jet jak prezident, tak premiér. Kdo by vyhrál? Tohle je otázka, která není řešená evropským právem, protože je to ponecháno na těch jednotlivých ústavních systémech a vidíme, že existují v Evropě země, které bývají reprezentovány na úrovni prezidenta. To jsou typicky ty takzvané poloprezidentské systémy, příkladem budíš třeba Francie. Z Francie tam typicky jezdí, jezdí prezident. V těch parlamentních republikách, jako jsme my, to na pak bývá předseda vlády a někdy dokonce může nastat i ten spor. Před několika lety, před už více lety nastal spor mezi tehdejším prezidentem Kačinským, Lechem Kačinským a tehdejším předsedou vlády Tuskem v Polsku, kdy oba dva se měli tendenci dostavit na ten summit. Probíhalo to i v takových neúplně důstojných kulisách, protože vláda odmítla poskytnout prezidentovi pro tento účel letadlo tak on tam letěl běžnou, let, běžnou, běžnou, linkou a pak se tam trochu přetahovali o židličku. A nakonec to rozhodoval uh, polský ústavní soud, který v tom kontextu polské ústavy rozhodl o tom, že uh, v zásadě je to vláda, která má uh, mít silnější slovo v té zahraniční politice a to i v případě těch evropských summitů. To rozhodnutí je komplikovanější a není úplně jednoznačné, ale v zásadě tam ten soud rozhodl tímhle způsobem. Já si osobně myslím, že uh, kdyby to došlo tak daleko, tak Samozřejmě jednak by to bylo velmi důstojné pro Českou republiku, ale kdyby to došlo takhle daleko, tak mám pocit, že by i u nás měl převážet ten předseda vlády. My bychom o prezidentských pravomocích mohli mluvit dlouho, určitě ještě v tom dalším týdnu se ve vysílání českého rozhlasu k tomu dostaneme, ale já bych se vás chtěl zeptat ještě na jednu věc. Když se podíváme do zákona o volbě prezidenta, tak tam najdeme paragraf 35, kde je upraven průběh předvolební kampaně. Kromě jiného se tam dočteme, že, cituji, volební kampaň musí probíhat čestně a poctivě, zejména nesmí být o kandidátech zveřejňovány nepravdivé údaje. Tolik tedy citace ze zákona. Hrozí za porušení tohoto ustanovení ze strany kandidátů nebo jejich týmů nebo kohokoliv jiného nějaký trest? Tohle je samozřejmě složitá otázka a takový neuralgický bod v nejenom pokud jde o volbu prezidenta republiky, ale pokud jde o jiné volební kampaně ve jiných volbách, protože upřímně řečeno jediná reálně uplatnitelná sankce, které to může vést, je, že soud ex post po té, co ty volby proběhnou a nějak dopadnou, celé ty volby zneplatní a řekne, že se mají konat znovu novu, protože došlo k vadě ve volební kampani. A to je samozřejmě brutální sankce, která by výrazným způsobem zasáhla do celého toho volebního procesu. To znamená, je logické, že soudy by k ní sáhly pouze v případě, že by ta vada v kampani byla opravdu obrovská a zároveň ten výsledek třeba těsný. Jinak to vždycky skončí tím, že se řekne, že to třeba bylo velmi nepříjemné, nesprávné, nezákonné, ale vlastně to nevedlo k tomu, že by to skutečně ovlivnilo ten výsledek a tím pádem zdálivě se vlastně nestane nic a ta vada ve volební kampani, ta, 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 ta nepravdivě vedená volební kampaň vlastně projde. Je to chyba a asi bychom měli přemýšlet o tom, jak do toho dostat i nějaké měkčí nástroje, které by umožňovaly tohle pravidlo reálně vynucovat. Máte pocit, že zatím v té kampani se objevilo něco, co by třeba mohlo být při těsném výsledku důvodem k tomu, aby ten výsledek voleb byl spochybněn? Znovu opakuju, že to je takový, řekněme, jaderný kufřík. Jo? To je skutečně to nej, nejzásadnější, co má soud k dispozici, že úplně zneplatní ty volby. Tím pádem já si myslím, aspoň z toho, co já zatím vidím, že k něčemu takovému nedošlo. Navíc je třeba vnímat i to, že ta, ta míra závažnosti toho pochybení se zvětšuje s tím, jak se zmenšuje čas před volbami, protože pokud prostě dojde k nějaké nepravdivosti, nepoctivosti v té kampani 14 dní před hlasováním, tak je ještě relativně dost času na to, aby se ty výroky ověřily, nebo aby se ta kampaň ověřila a aby na to ten konkrétní kandidát nějak reagoval. Pokud taková věc se stane třeba v posledních hodinách předtím, než se uh, začne hlasovat, tak tam už samozřejmě ten prostor pro reakci je mnohem menší a tam pak takové pochybení může být závažnější. Říká vedoucí katedry ústavního práva právnické fakulty Univerzity Karlovy v Praze, Marek Antoš, díky, naslyšenou. Naslyšenou. Prezidentské volby 2023. Speciál radiožurnálu a českého rozhlasu PUS. Ve studiu zůstávají mluvčí skupiny Čeští elfové Bohumil Kartous, také bývalý vedoucí projektu Demagog a současný redaktor Deníku N. Jan Tvrdoň. Také vítám dalšího hosta ve studiu sociologa demografa z Ústavu empirických výzkumů Jste Martina Kratochvíla. Dobrý den. Dobrý den i vám. A stále zůstává ve studiu také Vojtěch Tomášek, protože, jak jsme stýbili, chceme v rámci dnešního speciálu uvést na pravou míru některé věci, které se šíří v souvislosti s předvolební kampaní na sociálních sítích a v řetězových mailech. Zabýváme se těmito věcmi v projektu Českého rozhlasu Ověřovna. Andrej Babiš často v kampani mluví o tom, že jeho protivník Petr Pavel je kandidátem stávající vlády. Vojtěchu, je to tak? Andrej Babiš výrok o Petru Pavlovi zopakoval i v té včerejší předvolební debatě Deníku Blesk. Říká o něm, že je buď vládní nebo provládní kandidát Jenže Pavel oficiálně není kandidátem žádné politické strany. Před prezidentskými volbami získal podporu přes 80 tisíc občanů. A těmi podpisy se právě dostal do prezidentské volby. Sám mluví o tom, že by chtěl být s vládou v součinnosti, nikoli ale nekriticky. A vláda Petra Fialy k Petru Pavlovi staví jak? Vládní koalice spolu před volbou vyjádřila podporu celkem třem uchazečům ohrad, Pavlu Fischerovi, Danuši Nerudové a právě Petru Pavlovi. Po vyhlášení výsledků prvního kola vole premiér Petr Fiala z ODS ze dvou postupujících kandidátů i podle tohoto klíče podpořil právě generála ve výslužbě Petra Pavla. Žádného vlastního kandidáta, ale koalice neměla. Tolik tedy další zpráva z našeho projektu Ověřovna. Vojtěch Tomášek zůstane ještě s námi, ještě se uslyšíme. Když vezmeme to, o čem Vojtěch mluvil, ono je to možná podobné tomu, o čem mluvil předtím z druhé strany, to znamená nálepkování toho, že Andrej Babiš je pro Zemanovským kandidátem, když to tak řeknu. Je tohle opravdu velký faul v té předvolební kampani? Není tohle vlastně nadsázka Bohu milé kartousy? Já si myslím, že tohle není ten nejzásadnější narrativ v souvislosti s tím, o čem mluvil třeba pan, pan, Antoš, v souvislosti s tím, jak moc mohou být, vlastně může být ta předvolební kampaň vlastně škodlivá do té míry, že ovlivní výsledek voleb. Tohle je nějaké vymezování si, řekněme, toho politického prostoru. Jo? Petr Pavel není vládní kandidát, to je jasné, ale byl podpořen vládou. Nedá se Andrej Babišovi říct, že pro Zemanovský kandidát byl podpořen prezidentem Zemanem. Jo, to je fakt, který si myslím, jako, že prostě není nic, co by vlád, v zásadě ovlivnilo volby. Ale co může ovlivnit volby, to jsou, řekněme, manipulace úplně jiného druhu. Manipulace, které se týkají třeba minulosti, jo, kde jsme se mohli dozvědět o tom, že na tiskové konferenci dokonce Andrej Babiš tvrdil, že jako STB bojoval s rozvědčíky, jo, když to hodně zjednoduším, což je absurdní. Jo, prostě je to vlastně manipulace z, z historií. Stejně tak, se pravděpodobně dočkáme toho, že dojde k útokům na, řekněme, ty nejintimnější vrstvy na osobnosti jednoho z kandidátů Petra Pavla. Už se to začíná projevovat v současnosti. Stejně jako se v kampani před a, minulými volbami objevily lži o tom, že Jiří Drahoš a, má nějaké pedofilní sklony. To se bude dít prostě i tentokrát. Jo? A to jsou přesně ty ty druhy manipulací, pomluv a lží, které mohou zásadně ovlivnit potom rozhodování některých lidí, protože to už útočí na jejich morální integritu. Jo? Ne, už to není otázka toho, se vymezujeme nějakou politickou uh, příslušnost nebo afinitu, ale o to, jaký ten člověk je, jo? jestli ten člověk je vlastně vůbec na základě svých morálních kvalit uh, volitelný do funkce prezidenta, jestli vůbec přijatelný. Jo? A, tady v tomhle si myslím, že to bude mnohem závažnější a je to samozřejmě mnohem, uh, mat, zabírá to mnohem větší proporci v, těch, řekněme, v tom toku dezinformací, který máme možnost sledovat. A to očekáváte, že bude téma dalších dnů? Domnívám se, že už to vlastně nastalo, že se to, že se to uprojeví velmi brzy. Mimochodem Andrej Babiš po vyhlášení výsledku prvního kola vlastně předem říkal, že by osobní útok podle jeho informací měl směřovat i na něj v souvislosti s Milenkou. Objevilo se něco takového? No, zatím se to nezaznamenali, nic takového nevím, ale to samozřejmě neznamená, že se to neobjevilo, jenom z toho, co sledujeme, z těch kanálů, které si pravidelně, tak v nich se takováhle a, zmínka neobjevila. Obrátím se na, řekněme, nového hosta ve studiu, na demografa, sociologa z Ústavu empirických výzkumů, Martina Kratochvíla. Vy dlouhodobě zkoumáte preference voličů. O kolik voličů reálně v tuto chvíli vlastně kandidáti hrají? Kolik lidí není rozhodnuto, nebo je možné, že na základě té kampaně třeba změní své rozhodnutí, nebo se rozhodnou vůbec ke druhému kolu nejít? To je hm, dobrá otázka. <laughs> Samozřejmě můžeme počítat s tím, že absolutní většina těch voličů, kteří uh, oba kandidáty podpořili v prvním kole, tak jednak k, těm uh, druhým, k tomu druhému kolu zatím se zdá, že přijde a zdá se, že bude podpoří, nebo je, z podstaty té věci podpoří právě toho kandidáta, kterého už si vybrali v prvním kole. Jenom menšina právě zůstane doma. O to taky mimo jiné se hraje právě to, v obě, obě, ty kampaně jsou vlastně hodně aktivní, asertivní, možná jedna se zdá uh, agresivnější nebo nebo šiku, více šokující, ale to může být jenom třeba pohledem toho, kdo zrovna ty kampaně sleduje. A obě mají za cíl, kromě toho, posílit tu důvěru v toho daného kandidáta nebo ho stvrdit jako toho hlavního, tak taky na druhou stranu ty některé, kandidá, některé voliče odradit a nechat je sedět doma. To se ale bude týkat právě té skupiny, na kterou jste se ptal. To jsou především voliči těch neúspěšných kandidátů a pak do nějaké omezené míry také nevoliči, to znamená lidé, kteří ještě k tomu prvnímu kolu nepřišli a kteří přijdou do uh, druhého kola. Těch bývá uh, na základě těch minulých voleb a i voleb sněmovních něco mezi pěti a procentními body vlastně, kteří se do nějaké míry se vymění za ty, kteří zase naopak přišli k prvnímu kolu a nepřijdou k druhému kolu a uh, a zase tady se hraje o to, jaká struktura. Třeba když si vezmu na pomoc minulé volby 2018, tak se zdá, že prostě ta jednak vzrostla účast mezi prvním a druhým kolem a vzrostla významně, velmi pravděpodobně významně ve prospěch Miloše Zamena tehdy, kdy On dokázal mobilizovat významně víc, než se podařilo týmu Jiřího Drahoše. A o to se teď taky hraje, jestli se jedné té straně podaří mobilizovat víc nebo méně. My na základě těch výzkumů, které jsme dělali, ještě musím mluvit za výzkumy ze začátku ledna, tak se zdálo, že ta, to odhodlání těch nevoličů, pravděpodobných nevoličů z prvního kola, tak bylo vyrovnané. To znamená, ta podpora nevypadala nějak významně zatím nakloněná ve prospěch jednoho nebo druhého kandidáta. Já připomenu to, co naši posluchači slyšeli v našem vysílání výsledky exkluzivního bleskového průzkumu agentury Median pro radiožurnál a i CZ, kterého se zúčastnilo 1051 respondentů starších 18 let. Podle tohoto dnes zveřejněného průzkumu by k druhému kolu voleb prezidenta mohlo přijít přes 80% voličů s tím, že drtivá většina tvrdí, že rozhodně přijde dalších 14% o tom uvažuje, takže takže uvidíme. Kandidáti, slyšeli jsme to v úvodu, samozřejmě v rámci kampaně jezdí do různých regionů České republiky. Petr Pavel byl včera odpoledne v Ostravě, dnes míří do Brna. Andrej Babiš byl včera v Benešově, dnes je v Liberci a v Jablonci nad Nisou. Předpokládám, že ta místa nejsou vybrána úplně náhodně. Proč a na jaké regiony by se měli teď kandidáti soustředit? Já si myslím, že se soustředí velmi dobře obě ty, oba ty týmy. Jestli můžeme něco tak jako obecně k těm našim volbám, tak mám. Máme v pořadí třetí přímou volbu. Je to volba, která je v našem volebním systému zcela nejpodobnější tomu, jak se volí třeba ve Spojených státech. A zdá se, že po těch. Uh... Deseti teď už letech se uh, vlastně ty, oba ty hlavní kandidáti, a vůbec i ta prv, i to první kolo velmi začíná podobat uh, tou kvalitou té kampaně, kvalitou těch poradců, kvalitou těch rozhodnutí, tomu, co právě vídáme běžně už ve Spojených státech. To znamená, že to, kam ti kandidáti nyní vyjeli, jsou velmi pečlivě vybrané oblasti, obvykle se uh, rozdělují na tři typy, je to ta stvrzovací, to znamená, tam přijdete do toho svého. Uh, kotle, tam, kde vás přivítají, to teď moc nevidíme, protože času je relativně málo, takže zbývají právě ta, ta místa, takzvaná bojiště, nebo jak se tomu v amerických volbách říká jako bojiště, to jsou místa, kde lze poměrně mnoho jiných voličů přesvědčit, anebo alespoň získat jako významně navrh, to je třeba ten liberec, kde sice jeden ten kandidát Andrej Babiš prohrál, ale nebylo to zase o takový významný kus, aby nedokázal s tím, s tím něco udělat, ten jeho tým nebo on sám. To se Vidíme v případě třeba Petra Pavla, kdy si jel do nějaké míry pro podporu uh, i tu verbálně vyjádřenou od těch významných představitelů, ano, si nějakou možnost získat lepší výsledek uh, v Ostravě. Uh, a v Ustí nad Lebem se mohlo zdát, že to je jako naprostá bašta uh, Andreje Babiše, ale když uh, budeme používat tu úplně jednoduchou matematiku a řekli bychom si, že sečteme všechny hlasy, které šly kandidátům, kteří později podpořili uh, Petra Pavla, tak to bylo minimálně vyrovnaný uh, souboj možná mírně ve prospěch Petra Pavla. Na sociálních sítích se objevily agresivní příspěvky na jedné straně proti venkovanům, že volí Andreje Babiše, na straně druhé proti Pražákům, že volí Petra Pavla. Janet Vrdoní, je tohle to silný rys toho, co se odehrává a je to vlastně na místě? No, ono vlastně teď to padlo na tom musí labem. Já myslím, že když se podíváme na jako data rozložení té podpory, tak to úplně neplatí, ale to samozřejmě jako realita je jedna věc a to, co šíří na sítích a jak se to zneužívá, je věc druhá. A já si myslím, že tady tenhle základní narrativ město proti venkovu nebo Praha proti zbytku republiky, chcete-li, je vlastně něco, s čím se tady potýkáme dlouhodobě, co vlastně část společnosti svým způsobem logicky nebo racionálně nebo cynicky můžeme říct využívá a je to i jeden z bodů, který vlastně jeden z kandidátů vlastně Říká už týden, ne? Já, já mám dojem, že už jsme to slyšeli opakovaně a, a mám takové podezření, že to budeme slychat i ten druhý týden, protože je to samozřejmě. V Praze jeden z těch kandidátů asi úplně moc další hlasy nezíská. Pokud se nepletu, tak Petr Pavel získal v Praze přes tuším 52% v prvním kole nebo, nebo nějakou takovou podporu a myslím, že ta dominance zde bude jako významná a z toho pohledu ano, samozřejmě může být logické pro kandidáta, který má svou podporu v regionech, které jsou postiženy nějakými strukturálními problémy, dlouhodobými, kde žijí lidé, kteří na tom třeba ekonomicky nejsou tak dobře, Byť samozřejmě ta ekonomická část je jenom jedna, no, třeba jako lidé na Vysočině taky nemají jako vysoké mzdy a to volební chování je tam trochu jiné z nějakých důvodů, tak, takže tohle bude věc, kterou ta jedna kampaň bude určitě zvedat i nadále. Bohumil Kartous. Já jsem na to chtěl jenom reagovat tím, že to není tak, že by ti kandidáti jeden zastupoval, řekněme, centrum a druhý zastupoval regiony. Ne, to je nějaká realita České republiky socioekonomická, která je velmi dobře popsána, na ohledech, a kolegové už tady o tom mluvili, ale jeden z těch kandidátů se vlastně adaptoval na tuhle situaci a vlastně manipulativně předkládá voličům to, že on je jejich kandidátem, což vlastně není pravda. Jo? Když se podíváme, to byl konkrétně Andrej Babiše, jeho životní styl, tak on je představitel pražské ekonomické superelity. Ale vlastně o sobě tvrdí, že je kandidátem toho venku. protože ví, že vlastně ta společnost je do značné míry i po působení dosavadního, dosluhujícího prezidenta vlastně tímhle způsobem rozdělována. Protože třeba Miloš Zeman tady tohle dělal celá cíleně a snažil se vlastně postavit, řekněme, ty regiony, bych nemluvil o venko, a regiony vůči Praze. A mluvčí skupiny Čeští elfové Bohumil Kartous, bývalý vedoucí projektu Demagog, redaktor Deníku N. Jan Tvrdoň a také sociolog a demograf Martin Kratochvíl zůstávají hosty předvolebního speciálu Českého rozhlasu. Prezidentské volby 2023. Speciál radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. A po třetí dáme prostor projektu Českého rozhlasu Ověřovna. Součástí předvolební kampaně se staly i hromadné SMS zprávy a řetězové e-maily. Manipulacemi a živými zprávami se snaží voliče odradit. Policie teď řeší falešnou SMSku nebo falešné SMSky, které se vydávaly nebo vypadaly tak, že je měl odeslat prezidentský kandidát Petr Pavel. Podrobnosti zjišťoval Vojtěch Tomášek z domácí redakce po třetí dobré odpoledne. Ještě jednou hezké odpoledne. Tento týden se na Twitteru začal šířit snímek podle kterého přichází SMS zpráva od generála Petra Pavla. V textu stojí doslova: Touto zprávou bych vám chtěl poděkovat za hlas ve volební kampani na prezidenta. Poprosím vás, abyste se dostavili na nejbližší pobočku armády České republiky, kde budete vybaven potřebnou zbrojí pro mobilizaci na Ukrajině. Konec citace. Je to ale nesmysl, Petr Pavel žádné takové zprávy nerozesílá. Deník N teď přišel s informací, že falešný by mohl být i ten zmíněný snímek s touto SMS zprávou. Jak to tedy je? Šíří se tyto zprávy nebo šíří se tato zpráva hromadně? Policie radiožurnálu potvrdila, že řeší jen jednotky případů lidí, kteří měli zprávu dostat a případ teď prověřuje. Kde se ale snímek s touto zprávou skutečně šíří, to je právě sociální síť Twitter. Generál Petr Pavel zdůrazňuje, že naopak celý svůj život se válka snažil zabránit. I této kauze se tedy věnuje náš spravodajský server i a projekt Ověřovna. Říká Vojtěch Tomášek, díky naslyšenou. naslyšenou. Jinak, kdybyste měli jakýkoliv podnět, tak napište, kontakt najdete na spravodajském serveru Českého rozhlasu i rozhlas .cz. Ještě k této věci, už to zaznělo od Vojtěcha, že Deník N se snažil pátrat, kde se vzala ta SMS, -ka. jestli opravdu ta SMS někomu přišla. Pokročili jste nějak oproti tomu, co jsme si mohli přečíst ve vašem vydání, Janet Tvrdoni, tušíte už, jestli je to celé falešné, nebo jestli se to objevilo? Já toho adresáta, respektive člověka, který to nejspíš vytvořil, neznám. A kolegové, že dva dny se snažili nějakým dlouhým řetězcem dobrat až k tomu úplnému zdroji a prvopočátku, ale prostě narazili. Nepodařilo se jim to, přišlo mi, že obvolali tak půl republiky, ale, ale, bohužel, jako jak tyhle věci vznikají, to je otázka. Ono se hodně mluví o vlivu řetězových mailů na předvolební kampaň. Jak intenzivní jsou třeba přeposílané SMSky nebo zprávy na WhatsAppu, bohu kartousy? To, co říkal pan kolega Tvrdoně, zřejmé, že tohle je prostě nějaká spíše raritní událost. Jo? Ono jako dostatečně velký počet uh, telefonních čísel, na která můžete tak rozesílat prostřednictvím SMS nebo WhatsAppu. Nějaké zprávy není tak úplně prosté, to byste asi museli mít nějakou databázi. A ale na rozdíl od toho prostě řekněme e-maily jsou nějaká zavedená, etablovaná forma manipulace, která je tady prostě přítomná už mnoho let, a ze které se stal skutečně jako svébytný kanál šíření dezinformací a tam samozřejmě dochází k současnosti, k řekněme, masivnímu nárůstu právě přesunu pozornosti na, na, na prezidentské volby. A zase, jak jsem říkal, už opakovaně. Je to takřka jednostranná snaha diskreditovat jednoho z kandidátů Petra Pavla. Ten nárůst. A cílených útoků na jeho osobu mezi v řetězových e-mailech je exponenciální za poslední dobu. To znamená, že v těch obsazích, které můžeme řekně, kvantifikovat jako větší stovky obsahů, které se šíří řetězovými e-maily, zejména ke starším spoluobčanům, tak, tak v nich v současnosti a Petr Pavel a, a snaha o jeho diskreditaci činí zhruba takových 30%, jo? což už je jako velmi významné číslo. Takže tohle je samozřejmě mnohem, mnohem zásadnější a důležitější, než a nějaké ne, neverifikované pokusy a šířit a, dezinformace prostřednictvím SMS-ek. My už jsme o tom mluvili v úvodu, ale u těch řetězových mailů speciálně... A, Podařilo se někdy dohledat nějakého autora, protože ono mnohé ty řetězové maily vypadají tak, že to píše konkrétní člověk, který uvádí nějakou svoji e, historii, nebo co dělá, e, vychází, nebo odkazuje se, od koho to slyšel. E, pátrali jste potom, jestli tohle to odpovídá a kdo případně tím autorem je? Já bych upřesnil, my se zabýváme tím, že sbíráme a monitorujeme dezinformační scénu, sbíráme ty obsahy. A, ne, naším cílem není prostě tady a někoho vlastně stíhat nebo jako vyšetřovat, no, na to nemůžeme máme žádnou pravomoc. Jsme občanské... občanské, občanské to měce, jsem vám ani nechtěl jenom to, Jasně, jenom, jenom to zdůraznuju, protože se někdy stáváme právě součástí takovéhle manipulace, se toho nás tvrdí. Ale samozřejmě někdy se objeví a v těch e-mailech připoslených také adresy těch lidí. Jo, a v některých se to objevuje opakovaně. Jo. Jenom chci zdůraznit, že tihle lidé většinou jsou distributoři a ne autoři. Jo, jsou lidé, kteří vlastně získají od někud ten obsah a přeposílejí ho dál, jo, což znamená, že oni můžou mít poměrně velký dosah, jestliže jo, přeposílejí na stovky dalších adres a nejsou to autoři. Jo, jako dohledat toho autora samotného, autora toho obsahu, který často bývá přebírán od někud, odinut to znamená z dezinformačních webů nebo z sociálních sítí, tak to skutečně je velmi těžké. Jak jsem říkal už v průběhu diskuse, pokud bychom vyřešili to, že bychom znali ten, ten prvotní kořen, tak bychom do značné míry vyřešili i problém dezinformací, že bychom věděli, kdo je šíří a z jakého důvodu. Zeptám se ještě na jednu konkrétní věc, kterou jsem zaznamenal hlavně na začátku tohoto týdne, hlavně na Facebooku a sice příspěvky, kde autoři vyjadřovali podiv nad tím, jak vlastně během soboty se vyvíjelo počítání výsledků, že na začátku výrazně vedl Andrej Babiš, nakonec se na první místo dostal Petr Pavel. Někteří na Facebooku naznačovali nebo se ptali, jestli nemohlo jít o nějakou manipulaci. Pane Kratochvíle, čím to bylo? Dá se to Exaktně vysvětlit, že to nebyla manipulace. Ano, dá se to vysvětlit. Tak čím to bylo? Já na začátek hnedka ukážu, nebo řekneme si ukázku toho, jak to vlastně funguje, že ten souboj tentokrát se velice podobal tomu souboji, který jsme viděli vlastně loni, předloni v sněmovních volbách 2021, kdy ten souboj mezi hnutím ANO a hnutí, nebo koalicí spolu, tak dopadl vlastně velmi podobně v podobnou, v podobný okamžik vůči průběhu těch daných voleb. Došlo k tomu prokřížení a ze začátku to rozhodně vypadlo. Padlo, takže hnutí Ano zvítězí. Pardon, že do toho skáču, i to jsem tam slyšel poznámky, že to je podezřelé, že už je to po druhé. Tak jestli k tomu vysvětlení se můžeme dostat? Můžeme říct, že pokud zůstane uh, rozložení volických sil nebo politických sil a volických preferencí podobné třeba i do příštích sněmovních voleb, tak nějaký takovýhle průběh uvidíme opět. Uh, a je to je to charakteristické tím, že když dochází k dostatečně vysoké účasti v českém prostředí, to znamená zhruba na těch 60%, tak se ty volby chovají velmi podobně a to se děje právě ve sněmovních volbách a v a, prezidentských. A je to tak, že ti a, voliči v těch okrscích, které jsou sečteny dříve, se charakteristicky chovají jinak než ti voliči v těch ohromných velikých okrescích, které se sčítají na poslední chvíli. Taky možná je ještě jedna věc, ono se ukazuje v celém průběhu ve všech těch televizích bylo vidět, Poč, procent sečtených okrsků. Ono zbývalo už potom hrozně málo procent, ale to je procent sečtených okrsků. A obvykle procent sečtených okrsků je zlomkem toho, kolik ještě zbývá sečíst hlasů. To je docela důležité si říct, že na začátku sčítáme velmi rychle maličké okrsky, to znamená, že těch prvních 10% se může, teď nevím to číslo přesně, ale může zhruba odpovídat posledním 3% sečtených okrsků z hlediska počtu hlasů. Takže už tohle jako mění tu dynamiku, že my vidíme sice, jak nabíhá procent sečtených okrsků, ale Neodpovídá to tomu procentu sečtených hlasů. A zároveň ty poslední okrsky jsou velmi zpravda ty největší okrsky v největších městech, a te, ty úplně poslední třeba 3% jsou téměř všechno z Prahy nebo z centra Brna. A tyhle okrsky volí hodně atypicky. V tomhle se dá říct, že skutečně Praha a velká města volí jinak než uh, ty uh, venkovské uh, oblasti, nebo to nemusí to být ani venkovské oblasti, můžou to být oblasti, kde přijde málo lidí, to znamená těch lístků je tam málo a ta účast je malá a to znamená, je tam se taky brzy. A obvykle to funguje tak, že na začátku uh, vyhrávají právě ti kandidáti nebo ty strany, nebo zdají se, že, zdají se, že vyhrávají ti, kteří jsou podporováni uh, tím uh, řekněme tou na jednu stranu usedlejší, na druhou stranu uh, Zatím o něco levicověji si myšlející skupinou, proto taky to tak vždy bylo, že třeba ještě v těch sněmovních volbách třeba například komunistická strana vypadala, že se ještě dostane do sněmovny, do, do sněmovny ze začátku, ale velmi brzy se to uh, poklesla a zdá, zdálo se už, že dopadlo to tak, že neměla žádnou šanci. A to právě reprezentují především koalice spolu A. Hnutí ano. Zbývají nám poslední tři minuty vysílání. Tady už to zaznělo. Pane Kartou, si očekáváte, že ta kampaň v tom zbývajícím týdnu bude ještě eskalovat? Bude eskalovat, bude vrcholit a budou se měnit témata, která... A budou tím dezinformačním prostorem protékat a v souvislosti s tím, že tady je snaha evidentně že je prostě jedno z těch kandidátů skutečně diskreditovat. A ta snaha bude vrcholit, protože, kdybych <laughs> to řekl úplně otevřeně, tak druhá strana v tomhle ohledu vlastně už nemá žádné jiné možnosti, jak vlastně změnit tu, tu, tu situaci, jo, tu dynamiku. Takže tohle nepochybně se bude dít a. Můžeme to očekávat, jak říkám, můžeme očekávat zejména osobní útoky, které samozřejmě nebudou identifikovatelné z hlediska toho, kdo je šíří, ale budou to hrubé osobní útoky a hrubé manipulace. Pan Tvrdoň to vidí stejně? Já s tím souhlasím. My jako ne nevíme, jaké je teď přesně rozložení sil, to uvidíme v neděli a v dalších dnech, až agentury zveřejní své volební modely, ale z toho, co asi můžeme sledovat v té kampani, tak je zřejmé, že Petru Pavlovi. V uvozovkách stačí zmobilizovat ty voliče, řekněme, kandidátů, kteří nepostoupili do druhého kola a kteří jej podpořili. Andy Babiš naopak už úplně tolik neměl kde brát, takže právě cesta tady těch ostrých útoků, která půjde až nadřeň a která ho má ukázat jako nepřijatelného kandidáta, jako člověka, kvůli kterému vám nestojí za to, abyste se zvedl z gauče a šel do té volební místnosti tady ta cesta toho odrazování je právě tou jeho možností, jak se stát prezidentem. Vy říkáte, nemá kde brát, když jsem citoval ten průzkum, tam to vypadá, že možná 10% voličů navíc by tam mohlo za týden být, ale to uvidíme. Otázka opravdu na závěr na pana Kratochvíla. Váš šéf ze STEMu, sociolog Martin Buchtík, ve včerejší Mladé frontě dnes mluvil o tom, že ty nadcházející dny kampaně budou peklo, ale že si je jist, téměř jist, že jde o dočasný stav, který po volbách z velké míry odezní. Očekáváte to samé, že ty příkopy, které často jsou uvnitř rodin, mezi dlouholetými přáteli, že se rychle zasypou? No ty reálné příkopy neběží po té politické rovně zatím. Jako ne, nejsme opravdu v tomhle, ještě nejsme v, jako v Spojených státech, kde opravdu ten červený dům od toho modrého jako se liší a ty naše jako problémy... Ta společnost, už před nějakým časem byl výzkum pro rozhlas uh, velký, kde jsme ukazovali, jak, ty, uh, jak, jak ta společnost je rozdělená na více uh, dílů než na dva, a po více rovinách. A ta politická rovina je jenom možná projevem toho, i jak ty volby vypadají. To znamená, že když ta volba je binární a veliká, jako teď, tak se může zdát, že existují ty dva uh, světy, ale ve skutečnosti těch světů je daleko víc a momentálně se dokážou spojit. Uh, pro tu jednu volbu, ale není to zatím tak, že by dělila rodiny nějak významně. Říká sociolog a demograf, demograf s agenturistem Martin Kratochvíl. Díky, nashledanou. Díky. Našimi hosty byly také Jan Tvrdoň, redaktor Deníku N. Nashledanou. Hezký A mluvčí skupiny Čeští elfové Bohumil Kartou. Díky, nashledanou. Díky, nashledanou. A to už je z dalšího předvolebního speciálu Českého rozhlasu vše. Děkuji vám za poslech. Od mikrofonu se loučí Tomáš Pancíř.